Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videjka. Dneska to bude zase z Pixel Car Racer. A dneska tak si chci vydělat na tenhle polep a na zase na tenhle, na tohle turbo. Prostě na to, co jsem, ale já vám to ukážu. Na tohle turbo, na tenhle intercooler, na tenhle wavefork, na tenhle intake, na tenhle piston. Co, já nemám piston? Jo, a no to je jedno. Dobře, tak na tenhle piston dvakrát. A to je všechno. Takže lidi, počkejte, já si vezmu papír a zapíšu si, co všechno chci. Co všechno bych si chtěl koupit za tohle natáčení. Takže na T1X na co to je teda? Jo, tohle. No, tenhle Intel Core. Aha.
Takže teď si spočítám 600, 480 milionů 80, milion 220, milion 430, milion 700, 70, 770, milion 770 tisíc. Ty jo, milion 770 tisíc. To budu vydělávat fakt dlouho. Už i těch 770 tisíc budu vydělávat dlouho, takže víte, proč to chci dvakrát? Protože koukejte, jo, garáž. A tady mám Mazdu RX-7 a Supru. Tady ty dvě věci jakoby mám, no. A teď nevím, jestli je lepší ta Mazda 359 492 nebo Supra. Jo. Počkat. Jo. Dobře. Jo, je lepší Mazda. Tak race. Drag. Tak moment. Tak co lidi, myslíte, že to vyhraju? Podle mě... No jako mě přijde nejtěžší na tomto řazení. Což jako ono, když máte fakt jako auto, který má doopravdy velkou akceleraci, tak je to celkem těžký jakoby řadit, no. Takže... No tak to jsem úplně podělal. Ty vogo. Tohle lidi, tohle jak jsem obkroužil, tak to není to, co jsem vyhrál, jo. To je zatím prostě, to jsem utratil, takže... Jdu, další závod. Prosím. Ale jako nechápu, jak jsem toho typka dohnal, když jsem to na začátku úplně pokadil. Semifinále. Kámo! Jednoduchý. No tak doufám, že toho teď nebudu litovat teda. Protože jsem to do té hry zahřoval fakt. Je. Pojď, to musíš dát! To nedáš, vole, vypínám tu hru a točím něco jiného. No, jasný, ty vogo. To není možný. OK,
Kež bych se tady sázel na to, že vyhraju. Proč jsem tak blbej? Dobré. Ne, kámo, to vtip, já prostě budu točit tohle, mě to nezajímá a chci se naučit řadit, ale nechci se naučit řadit, protože je to úplně těžký se naučit řadit a když se naučíš řadit, tak to hned zapomeneš. A teď absolutně nechápu, co jsem řekl. Ty vole. Co? Excuse me, what the fuck, jako. Pojď, kámo, prosím, ať už mu to netahá, vole. Dobrý, už mu to netahá, protože má moc slabý auto. Ale jako mně přijde, že já jak jedu, takže se mi prostě zmenšuje auto, jako nevím proč. Ale přijde mi to tak. Oj. Ale první věc, na kterou si budu vydělávat, tak bude intake. Protože ten stojí 139 000, takže je nejlevnější. Potom tak si budu vydělávat na Rayful, jo. Potom na Intercooler a potom na Turbo za 600 000. Ne, potom na pistny za 480 000 a potom na Turbo za 600 000. To budu vydělat 3 týdny ještě. Takže 139 000 jde ke mně. Hele, víte co, já si dám tohle a dám si tohle. A mě zajímá, jestli vyhraju. Teď jdem spolu, jo, ale teď. Ty vole, pojď sem. Ne, nebudeš mě klepat tak řízky. Dobrý. To je hajzlu. To vyhraju. To je jednoduchý, už jsem to vyhrál v podstatě. On do mě naboural. Jakože, ne, já jsem pionýr. Takový prostě lidi. Čus. Sorry. Ne, kámo, proč se chováme jak nějaký To je podle mě, jste mi nerozuměli ani slovo, ale to mě nezajímá. Kámoško, hehe. No, já si mezi jednom čokoládu. Já jsem totiž asi včera měl svátek. Tak jsem dostal čokoládu.
Jinak, když jste se mě ptali, jak jsem udělal to, že se mi tam ukazují kilometry, tak kliknete tady na Options a tady dole to máte a můžete si to přepínat. Jdu si dát druhou čokoládu. Jo. Tyjo, já jsem mu udělal o jednu celou kostičku skoro. Ne, co jsem to řekl za blbost? No to je jedno. Prostě jsem vyhrál. Vydělám si na tu jednu věc a potom vypnu videjko, jo? Protože už natáčím skoro 20 minut. A věřím, že takhle dlouhý video nikoho nebaví. Mori! Hra ultimátní Minecraft Team. Yes. To už jsem viděl to video. Počkej, nemohl jsem ho vidět, když mi to čekal. Dělej, musíš to dát po 20 minut. Dělej, jinak tě zahodím z okna. Dělej, jinak tě zahodím z okna. Dělej, jinak tě zahodím z okna. Jo, dobrý, jasný, kámo, úplně je mi to jasný, dělej, jedem. Ale dobře, nestihnu to po 20 minut. Ale stihnu po 20 minut, je tenhle závod. Ano. A víte proč? Protože vy tak dlouho dojedu! To byl 26. A no tak, byl jsem trošku rychlejší. Ještě 2 závody a bude to. To je škodovka? Počkej, no tak když on se zahřívat, to mi nemusí. Tak proč bych to měl já dělat? Co? Protože ty jsi úplný sráhal, no? Srovno seš, veď. No tak chápu úplně. Lidi, koukejte tady na tu tabulku nahoře, jak mu ujíždím. Protože mě prostě nebaví koukat na nic jiného, než na to, jak mu ujíždím krásně. Tyvo, 330 jsem skoro jel. Tenhle. A teď si zase překlik. Teď si dáme poslední závod.
Nejvíce jednoduchý start. Prostě když tam bude ta třetí žlutá, tak to pustím. No, třeba 3 setiny. No tak tady tomu neujíždím tolik, protože má nějaký nový motor. Dobrý. Ale koupíme se spolu tu věc a hned to vypínám. Boom, Park Store. Já už jsem zapomněl, co to bylo, počkat. Intake. To je tohle. A jaký jsem si chtěl koupit? VX Open. Yes, mám to. Equipnout a vypnout. Tak. No dobrý lidi, čauky mňauky a mějte se krásně, dávejte odběry, lajky tam dole pod videem a napište koment, jestli vás tenhle content baví.